Zdravím všechny diváky a divačky u nového videa na mém kanále. Vítám vás u dalšího dílu série Úspěchy a neřesti našich panovníků, kde se dozvíte i to, co vám v dějepise běžně neřeknou. Kníže Václav, který je nazýván svatý. Ze všech dokumentů, knih, učebnic dějepisu nebo od historiků a církví slýcháme to samé. Pěstoval víno, vykupoval otroky, zakládal kostely, bohatě podporoval duchovní, bořil pohanské modly, kácel šibenice a rušil žaláře. Vdovám nosil dříví denně. Nohy mýval skrvavené, jak v kostele chodil bos. Vyvolil si těžký los. Dokonce je tak populární, že se objevil i v teorii velkého třesku. Na podstavci sochy se objeví zářící nápis. Když rozmačkání k smrti být nechcete, o svatém Václavu i hned zaspívejte. To má být přece svatý Václav, ten slavný český kníže. Svatý Václav je spíše znám jako dobrý král Václav ze známé anglické vánoční koledy. To neznám, to bude jedna z koled, kterou nenapsal Žid. Na Štěpána dobrý král Václav z okna hledí, všude kam se podívá, závěje a ledy. A když už se někde objeví, tak se o něm říká, jaký byl svatoušek a tak dobrý panovník. Omyl, v tomhle videu vám totiž řeknu, proč je kníže Václav neprávem nazýván svatým a dozvíte se o něm skutečnou pravdu. Chci jen na začátek upozornit, že všechny informace, které řeknu, i které se o něm říkají, nejsou na 100% pravdivé, jelikož kronikáři si rádi vymýšlejí, takže to prosím berte se zervou. Děkuji za pochopení. V dětství byl Vašek vychováván u své babičky Ludmily, která ho navíc naučila číst a psát, což se u tehdejších panovníků té doby jen tak nevidělo. Čítaj toto tu. Avšak jeho mamka Drahomíra s touto výchovou tak úplně nesouhlasila a nakonec svou tchýni i zavraždila. No a když náš Vašek nastoupil na trůn, tak hádejte, co jako první udělal. Vyhnal svou matku ze země, což ano, uznávám, zabila mu babičku, ale to se prostě nedělá. No jakže tedy vládl? Že vládl míru milovně a že by neublížil ani mouše? Velká chyba, se sousedními knížectvími se o někrát dostal do konfliktu. Například je znám jeho konflikt s kouřimským knížetem Hradslavem. Legendy dokonce píší, že se před bitvou s ním chtěl dokonce utkat face to face, aby prý ušetřil své vojsko. Ale já osobně si myslím, že si jen chtěl spíš zvýšit své ego a hrát si na frajera. A takhle si na toho frajerka hrál, až dokud nevpadl do Čech východofranský král Jindřich I. Ptáčník, kde už všechna legrace skončila. Game over, bastardy! A tak Václav se rozhodl stáhnout ocas a platit mu daň ve formě 120 volů a 500 hřiven, tedy 126,5 kila stříbra. Avšak se mohlo jednat i o jinou daň, protože tento údaj není ani tak skutečně doložen. Avšak to je jedno. Každopádně tento krok se mu později stal osudným. Kromě tohoto v uvozovkách hrdinství prý i vykupoval otroky. A ano, byla to pravda. Akorát aby je poté prodával do arabských zemí nebo využíval pro vlastní účel. Tehdy jsme totiž byli velká otrokářská velmoc, která představovala významnou část našich příjmů a kterou jsme mohli platit i tu daň tomu ptáčníkovi. Stále si myslíte, že je Vašek svatý? No dobře, mám tu ještě něco dalšího. Václav je i patronem vína a piva, a to z jednoho velmi prostého důvodu. Rád chlastal. Představte si, jak asi vypadal takový večírek u Václava. Je třeba pátek večer a na Pražském hradě to žije. Kromě samotného knížete, tu jsou jeho kámoši, pokud tedy vůbec nějaké měl, jeho otroci rozdávající jídlo a pití, muzikanti vyhrávající největší vypalovačky, i nějaké baby dělající pánům tu společnost. A všichni pijí víno a večer si náramně užívají. No a ráno po pořádné kalbě se takhle Vašek vzbudí a uvědomí si, že už po 1256. porušil nejeden hřích. A tak ještě skoro v podnapilém stavu běží do kostela a koho prvního potká, tomu předá svůj oděv a na kolenou ho prosí, aby mu Kristus odpustil všechny hříchy světa, které během té noci provedl.
A ne, to si nevymýšlím, to se píše jak v Kosmově, tak Kristiánově kronice. Cože? Že to stále nic není? Tak teď přijde ta pravá třešnička na dortu. Zamysleli jste se vůbec někdy nad tím, jestli Václav měl manželku? A odpověď zní, ano. Údajně to byla příbuzná Jindřicha Ptáčníka. A možná se s ní kníže oženil na znamení spojenectví se saským panovníkem. Dle druhé staroslovenské legendy chtěli spolu i dítě, jenže to nějak ze záhadného důvodu prostě nešlo. A proto se Vašek rozhodl to zkusit s jinou ženskou. Takže manželku podváděl, tentokrát je však úspěšně a narodil se jim syn Zbraslav. Avšak zde příběh ještě nekončí. Václav se poté se svou milenkou dohodl na sexuální abstinenci. Jen aby potom načapal s jeho služebníkem. A cože kníže poté udělal? Nechal ji snad zavraždit, uvěznit, vyhnat ze země nebo něco horšího? Ne, nakonec tu milenku s tím služebníkem provdal. Ty vado, nepřipadá vám, že ty legendy se občas víc stupit, než výmluvy o Okamury? Já mám 39 horečku, já se omluvám, jak mám tu chřipku, tak jsem vás špatně slyšel. Vy jste mě tady opět podvedla, když jste se, já jsem vám řekl, že mám horečku. Já jsem řekl, že mám 39 horečku, ona na mě začala útočit nějakými dotazy. Jsem od začátku říkal, že mám horečku. Každopádně, tyto legendy jsou to jediné, z čeho můžeme čerpat. A jak vidíte, měl jsem pravdu. Svatý Václav nebyl skutečně svatý. A nyní se přesuneme k nejznámější části jeho příběhu. K vraždě. V první řadě si musíme odpovědět na otázku, proč vražda vůbec vypukla? Víte, Vašek si tak moc nerozuměl se svým bráchou Bolkem, respektive Boleslavem. A ještě víc ho naštval, když se podřídil Jindřichu prvnímu ptáčníkovi a rozhodl se mu odvádět již zmíněnou daň. Bolek tedy pozval bráchu na večeři a Vašek i přes varování svých ochránců tam dorazil. Píše se pondělí, tak přichází Monday, ey. OK, takže znovu. Píše se pondělí ráno 28. září 935. Vašek, jak bylo jeho zvykem, šel do kostela na ranní mši. Cestou však potkal bratra s jeho družiníky. A zde se způsob vraždy knížete rozchází. První a nejznámější je od kronikáře Kristiána, kde píše, že Boleslav bratra lehce zranil mečem do hlavy. Avšak Václav nebyl nějaký slaboch, ale muž silné postavy a bratra dokonce odzbrojil a srazil k zemi. Družiníci ho pak pronásledovali až ke dveřím kostela, kde ho i zabili. Jenže tu ještě jedna verze od historika Dušana Třeštíka, která je u mě oblíbenější a reálnější. Když se bratři setkali, Boleslav si asi chtěl jen s bratrem promluvit, avšak to nakonec vyústilo v hádku. Během toho Václav nevědomky sáhnul na jílec meče a jeden z Boleslavovy družiny si situaci asi špatně vyložil a Václava zabil, aby pána jen ochránil. V tomhle případě byla tedy vražda jen čistá náhoda. Jaké verzi věříte, nechám zcela na vás. Každopádně po tomto činu Boleslav začal pronásledovat všechny Václavovy příbuzné a přátelé, aby mu už nikdo nepřekážel v cestě na knížecí trůn. Mezi ně patřil i údajný Václavův syn Zbraslav, který byl nejspíše zavražděn. Boleslav i přes tento hrozný čin bude patřit mezi nejlepší panovníky na našem trůně, aby započal pravý rozkvět rodu Přemyslovců a vlastně i kult jeho hříšného bratra.